atentát na oblíbeného papeže. Nikdo si nemyslel, že by se něco takového mohlo stát na svatopetrském náměstí. Šokoval celý svět. Oni se ho snažili postřelit, ale nechtěli ho zabít. Kdo stál za útokem? Pamatují si ho, protože to byl Turek. Na Jana Pavla II. Muž, který stál hned vedle Akči, byl hlavou bulharské tajné služby v Římě. Atentát na papeže. Ve středu v 21 hodin na CS History.